Čau, vítejte v novej série našich videí. To bola s novou sérii Budou mori, ktorým sa budem teraz zabývať, takže už sú to na verzii 1 2 3. Takže první, co si dneska ukážeme, bude minimapa. Takže vám ukážu všechno, potřebujete k tomu ešte mod loader. Všechno vám ukážu, aký to na ne stalo. Takže si to stáhneme. Je to z AdFly, což je docela dobrý. Tak tady mám tam, že klikne ten ad. Už se vám to stáhnuje. Takže pak kliknete ještě sem. Tady máte dovolený uploader a už tady mám stačný, takže ten si tam dávat nebudu. Poté zajdete vlastně tady napíšete takhle procento a toto procento. Kliknete na roaming, takže se vám to otevře. Už tady mám připravený, takže jsme v tom roamingu. Poté, že to je skutečka Minecraft, bin, pravým tle, označte, kliknete tady levým tlačítkem na ten Minecraft, pak kliknete pravým a dáte otevřít programu WinRAR. Takže tady se vám to všechno načetlo, takže určitě tam nakopírujete ten mod loader, takže tak to všechno označíte. Přetáhnete to sem, dáte OK, už to tady máte, takže složku mod loader můžete zavřít. Teď otevřete složku plotu s minimapou. Znovu už jej označíte, nakopírujete sem. Takže tady to máme, tohle to můžeme zavřít, tato taky. Spustíme Minecraft. Jsem se hrál blbě heslo, no to je jedno. A tady máme třeba CZ Let's Play. Tady mám Clay Solid. Tady takovou menší banku jsem si hrál a vidíte v pravém horním rohu už máme i minimapu, když dají tu malou vzu. To se zvětšuje, oddaluje. Takže takhle vylítnu. Tak. No a určitě vás teda zajímá ten mod Clay Solid, jo? No, takže to kliknu tady. Tady. A oni se mezi sebou takhle ty kanály sypali, takže se jenom rádi. Takže tam je to koně. Vlastně stisčené zvuky, co? A oni si vlastně ty koně měli by osedláno. Jo, vidíte tady. Že to nevděje, že tady kliknu nějakýho panáčka, co vám ukážu třeba tady. Kliknu třeba na tohle toho. Tak vidím, hele, do toho z panáčka, pak stisknu levý shift a z toho panáčka jako by z toho jeho pohledu odejdu, takže takhle to funguje, takže potom k tomu jsou ještě takovýto ty čarky, takže tady máte nějaký ty štíty pro ně, branou želbu, nějaký Pegase, prostě skleje a takových těch. Takové ty doplňky, ale nejsou tam meče, jako myslím, že byly v předchozích verzích, protože já před tou, teď se mi to kouže. Protože v předchozí verzi já jsem nehrál, jsem si ho dal jenom teď kontakta před tím natáčením. No a víte, jak vychodí za ta panáčka, jak jsem prošel kladně. Tak, tady posadu ta. Tak, ale dáme trošku větší válku. Nechci, já si kliknu, nebo ta panáčka. No, tak já to nechci zbytečně zdržovat, takže tohle to bylo z dnešního videa úplně všechno. A v příštím díle si teda napište pod video, co chcete, abych natočil dál. Takže já se s vámi loučím a čau.